touhy po nějaké té vyvolenosti, tak to mám štěstí, že zrovna já jsem se dostal do takové skupiny. Ale no, je to Marcelky. No. Když jsme chodívali na meditace, jezdívali na meditační seminářky kdysi dávno, tak dřív, než jsme se teda rozhodli, že půjdeme, všimno jsme si přečetli nějakou literaturu, to bylo o vědomém pozorovateli, tak nás to tak nějak oslovilo, bylo nám to hodně blízké. Tak poprvé, když jsme se přihlásili, tak tam bylo to egičko úplně wow. Tak tam bylo mimo jiné, mimo ty přihlášky, tak pokud jste na to zralí a připravení pro ten seminář, taky jsi dostala. Já tu mám jinou zkušenost. Mě zase, když jsem byla mladá, tak pořád jsem do jogy a prostě jsem to hledala, jak kdyby sama sebe. A mi bylo vždycky řečeno, bez žádného gurua to nikdy nedosáhneš. A já jsem se přihlašovala na toho, na toho svamího, na to. Všude plno, ty nemůžeš, ty tady nechodíš, ty prostě nikde mě nechtěli. A já jsem byla už taková zoufalá, říkám, tak já už prostě jsem nic, jakoby, jo, že prostě nikde se nedostanu, jo, ale tam prostě ta mysl šrotila. A my jsme to měli opačně. A nakonec jsem se dostala, jedna kamoška říkala, ty, v Ostravě nějaká Marcelka z hor,